To si takhle hledáš nepřítele, furt hledáš, hledáš a hledáš, až se rozhodneš, že nakonec to jako ukončíš to hledání, že už třeba nemůžeš najít dlouho nepřítele, tak dáš end battle. Jenže místo end battle tam vložíš nějakou svoji trupu. Další velmi známý případ. Prostě 99% nebo 49% etiky. Stává se to furt a je to buď kvůli času nebo kvůli tomu, že třeba jsou i výjimky, kdy na poslední vteřinku vám odbouchne poslední trupa. V mém případě další hodně známá věcička. Prostě hledáš, hledáš a najednou ti dojdou prachy. Věcička, kterou asi ne úplně každý zná, ale já, jakožto lídr klanu, se s tím setkávám opravdu velmi často. Tak, tohle by byly teda všechny čtyři věci, které nesnáší hráči Clash of Clans. No a pokud se vám tadyhle video líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pátou věc mi nezapomeňte vy napsat dolů do komentáře, já si to rád přečtu, všechno si přečtu. No a děkuji vám za 4500 odběratelů, tohle je vlastně takový speciální video za tuhle menší překonanou hranici. Mějte se teda krásně a čau. Jsi to ty? No, jsem. Jsi to ty, který mě kiknul? Ne, no ne, co si ne. To dovoleš, ty hajzle, ne, co bych, si myslíš, to bych ti neudělal, Petráčku, ne. Pindětej, ty vole, ne. Já ti dám, tu máš, jau. Jo, tak tu máš, ty vole, hajzle jeden, já ti dám, že mi budeš kikovat, ty vole, hajzle jeden.